Dobré ráno, s menší zpožděním vás vítám v Brně tady na OpenAltu a vítám samozřejmě i diváky, kteří sledují online. Mé jméno je Michal Stanke a jsem jedním z členů organizačního týmu letošní konference. Letos je OpenAlt oficiálně starší než LinuxAlt, toto jsou předcházející ročníky a tady přiskočí potom ročník 2022. Většina těch roků, až na ty poslední dva, které kvůli covidu byly online, byla tady na půdě této fakulty. A letos jsme ten termín i kvůli covidu pro jistotu posunuli na září. A tento víkend jsme vybrali proto, protože nám předcházel Red Hat Research Day. A zapomněl název přesný. Open Source Driving European Digital Decade. A chtěl bych tímto taky poděkovat Dorce Volavkové, Martinu Ukropovi a Jirku Markovi za to, že nám pomáhli vlastně tady ty akce propojit a pomáhli nám s organizací a i propagací. Čím se dostávám k tomu, kdo vlastně všechno za každým ročníkem OpenAltu a LinuxAltu, které byly a zatím to je, to nejenom organizační tým, který průběžně připravuje všechny věci, tak samozřejmě dobrovolníci, s kterými se budete tady potkávat jako s moderátory v jednotlivých místnostech, přednášející, kteří si dělají takhle čas o víkendu. A samozřejmě vy návštěvníci tady i online, ať už teď, nebo ze záznamu. Máme taky spoustu sponzorů, například Red Hat, který nás vlastně sponzoruje skoro, podporuje celou dobu. A samozřejmě Fakulta informačních technologií a Vysoké učení technické tady v Brně. A na jejíž půdě se tato akce tradičně koná. A tímto bych rád předal slovo panu děkanu Zemčíkovi, aby vás tady taky všechny přivítal. Tak dobrý den, dámy a páni. Já se jmenuji Pavel Zemčík, jsem děkanem tady místní fakulty informačních technologií a rád bych vás přivítal na naší půdě. Vy jste tady mnozí už mockrát byli, protože už je to 17. ročník a to ještě tam byla nějaká vynechávka s covidem, tak jenom teda pro ty, co tady náhodou nebyli, tak stručná fakta. Nacházíme se vlastně v prostoru, teda ne přímo tady tato budova, ale všechno okolo je kartuziánský klášter ze 14. století, založený 1375, nově zrekonstruovaný díky úsilí našich kolegů a státu. Doufám, že se vám tady v areálu bude líbit. A protože už jste tady po několikáté, tak aspoň nějaké novinky, tak novinka je to, že my jsme tady ještě o maličko starší než OpenAlt, protože jsme letos oslavili 20. výročí vzniku fakulty, ta byla založena 1.1.2002. A no, jinak teda přežili jsme dva roky covidu u nás většinou teda s nějakými videopřenosy, nahrávkami přednášek a byla to taková poměrně nepříjemná doba. To už je snad za námi, bohužel teda teď jako novinka taková nepříjemná, že zápasíme s cenami energii, to slyšíte kolem. A jako v krajním případě se nám taky může stát, že budeme mít vzdálenou výuku zase v zimě, pokud teda nebude plyn a elektřina případně. Zatím plyn a elektřinu máme, tak uživějte areálu. A jenom teda ještě novinka, možná pokud tady budete příští rok, tak chystáme takové zahradní stavbičky, takže bude možno se prostě, pokud bude venku teplo, tak se rekreovat v nějakých takových boxech venku. Jinak z pohledu informačních technologií novinky asi nejsou, ty vy máte lepší, tak užívejte konference a přeju mnoho zdaru. Děkuju. Já děkuju panu Zemčíkovi. A teď se dostaneme k těm praktičtějším věcem. A na webových stránkách openalt.cz najdete program. Vzhledem k tomu, že jsme se dostali trošku do skluzu s přípravou techniky, tak si prosím celý ten program posuňte přibližně od 15 až 30 minut dál. Tato místnost je E112. Za námi po pravé a po levé straně, vlastně pro vás po pravé a po levé, najdete místnosti E104 a E105. To jsou ty dva prostřední sloupce. A potom po obědě se otevře místnost C228, která je, když půjdete jakoby zpátky, kudy jste přišli, a doleva po schodech nahoru, tam budou workshopy. Když se vydáte vlastně úplně stejně u té workshopové místnosti,
A tam bude připravený i dětský koutek, pokud jste si někdo sebou vzal děti, nebo pokud ještě přijdete a bude online a vezmete si sem děti, tak tam je můžete odložit. Případně si myslím, že tam budou docela zajímavé hračky, takže možná i pro dospělí se podívat a vyzkoušet si. A potom tady v tom prostoru za mnou, tam je pípa s malinovkou a skrýmky. Skrýmky, pokud můžete, si když tak noste sebou celý den, ať se tady pak nepovaluje zbytečně moc a jich povyházených, takže poprosím, udržíte tady trošku pořádek. A potom toalety, ty najdete tady v chodbě, vedle těch prodlouhlých delších schodů. A dotazy byly na Wi-Fi. Na Wi-Fi se jim můžete připojit, Wi-Fi je VUT Brno, a je tam Captiv portál, uživatel OpenAlt, heslo Brno 2022 s velkým B. Když se dostanete na tu Wi-Fi a podíváte se na program, tak v programu můžete hodnotit přednášky, vždycky tam ikonka palečku nahoru, otevře se vám formulář a můžete ohodnotit přednášku. Samozřejmě budeme rádi, když budete sdílet tady zážitky, fotky z akce a můžete se připojit i na Telegram a Neumetrik, zase odkazy jsou na webu a můžete si početovat s ostatními, kdo tady jsou. A potom večer, až tady skončíme, tak vlastně přes ulici, takhle kousek, to vám když tak pak ještě dodáme přesnější šipky nebo tak, bude afterparty ve studentském klubu, takže tam doufám, že se všichni uvidíme a něco dobrého si dáme a popijeme. A zítra začínáme zase 8.30, to už bude 8.30 tady a potom opět od 9 první přednášky ve všech třech přednáškových místnostech. Takže já vám děkuji a dobře se bavte.